filmuje pro mámu. Dobrý. Ano. Máču. Ty říkáš k Benovi? Hele, tak jeď kam až chceš, jo? Je. Tak je, čau. A šlapej to tam. Výborně, takhle se sleze z kola, když se to nepovede. Babi, prosím, budeš mě filmovat? Ano, filmuju tě. Tak ale pojď zpátky. Čau. Tak šlapej, jo? Tak, zase to dobrý. Dobrý den. To není možný, že tam můžem stávat. Filmuj, babi. Stop, smyk. Tam smyká. Jo? Takhle